Takže čau, já vás vítám u dalšího videa dílu Fit na vysoký, tohle bude díl číslo 2. V tomhle videu vám trošku popíšu, proč jsem nevydal vlastně minulý týden díl a jak vlastně postupuji v té mojí přípravě a co se vlastně děje v mém životě aktuálně, jo. Takže vlastně dneškem, teď vlastně, jak mě vidíte, propocené jako prase, tak jsem teď já došel vlastně ze zkoušky z fyziologie, tam byla zabrána asi ze všeho nejvíc, nicméně úspěšně jsem to dokončil. Bylo to pro mě důležité zvládnout, takže jsem se na to soustředil teďka fakt dost, takže jsem fakt šprtat fyziolu, protože je to prerekvizita a pokud bych tady tento předmět nesplnil, tak bych nemohl pokračovat dál na navazující předměty a musel bych prodlužovat studium asi o rok. Takže mám velkou radost, že jsem to dal. Víceméně dneska už jenom odezdám seminární práci do metodologie a tím je vlastně uzavřený moje zkouškový, jo, třetího semestru. Takže úspěšně je za mnou další semestr. Nicméně, zpět k režimu, k dietě. Já jsem vlastně nějaký 14 dní na režim, který jsem vám popsal. Už před tím režimem jsem měl trénink s klientem a pak hned jsem ještě otrénoval svůj trénink a už jsem jako pocítil nějakou bolest v loktu na vnitřní straně vlastně epikondylu humeru a jako nevěnoval jsem s tomu takovou pozornost, prostě jsem jenom vynechal první týden spírání a tyhle věci, ale normálně jsem jel workout, dělal jsem normálně dál vlajky a tyhle věci. Nicméně se mi to ozvalo vlastně po druhém týdnu s tím, jak mám vlastně hodně intenzivně nastavený režim, kdy vlastně to tělo fakt nemá šanci moc jako zregenerovat, fakt jsem to nastavil šíleně, takový režim bych určitě nikomu z mých klientů nenapsal. Takže prostě jsem to přetížil, flexory prostě předloktí a mám na pravý ruce golfák, teď nezávisle na nějaký zátěži se mi to začalo trošku objevit i na levý ruce, takže mám takový podezření, že to je z toho, jak sedím u kompu, jak prostě píšu ideláky a tak, že prostě to strávím strašně moc času, takže víc se zaměřím na nějakou kompenzaci, o tom vám možná točím nějaký video, jak to kompenzuju, jak na tom pracuji. Už je to trochu lepší, není to 100%, takže ještě ve všech cvičit nebudu, nicméně minulý týden jsem ho úplně vynechal s tím, že se zaměřím na nohy. Jo, takže jsem vlastně začal víc běhat, začal jsem tady vlastně běhat venku, začal jsem na nějakých 6 kilometrech pravidelně a dával jsem víc nohy. Jo, čímž se objevil další problém, a to ten, že jsem si přetížil a přetáhl vlastně hamstring. Jo, takže to dopadlo tak, že já jsem jakoby cvičil, nebo nohy dostávaly bomby skoro každý den, fakt šílený, ty moje tréninky jsou koncipovaný tak jako od čeho něco, fakt jako brutálně, místo mrtvolu jsem tam vlastně dal low bar back squat, což vlastně ty hamstringy hituje velice podobně a je to pro mě taková vlastně modifikace, jak odcvičit ty nohy jako komplexně, aniž bych musel používat nějaký stroj a tyhle hovadiny. Jo, takže víceméně se to pohybovalo u těch dřepů, jak silových, tak nějakých dynamických a zvlášť ta pliometrie je taková právě na ty šlachy ne úplně jako úplně bezpečná, jo, to riziko tam prostě je. A zvlášť, když jste na nějakým kofeinu, jako třeba já, když to dlouhodobu nepoužívám, tak mám těch receptorů jakoby hodně, já jsem na ten kofein hodně citlivý. A tím pádem, fakt, ty tréninky jsou strašně šílený a rozjedu tam hrozný bomby, je to hrozně sebedestruktivní, jo, protože vy máte úplně jiný vnímání, vlastně na té Borgově škále máte úplně jiný vnímání toho, té únavy, nebo toho přetížení toho člověka, jo, prostě furt jdete naplno, furt nemáte dost a furt jedete, jo, takže můj trénink vypadal tak, že já jsem odjel nohy a pak jsem dal brutální stepr. Jo, někdo se teď směje, volá, aha, stepr, to jezdí ženský, jenomže když si to dáte fakt na vysokou intenzitu a 10 minut tam fakt silově šlapete, takhle rozsekaný, jakoby, já nevím, nohy už jsem dlouho fakt neměl a pak jsem z toho tréninku odcházel, vole, fakt takhle, jo. V pohodě, večer jsem šel nakoupit, ale druhý den, říkám, ty vole, nějak bolí v podkolení, šel jsem si jenom pro snídaní, nějak jsem tam dokulhal, říkám, asi jsem to trošku přetáhl. Jenomže k večeru už ta noha jako začala tak vole jak divně otíkat a už to bylo jako takový celý divný, znám, přece jenom cvičím 8 let, když ty nohy necvičím teda zase tak dlouho, cvičím já nevím, asi 5 let ty nohy, 4, nevím, já jsem tady necvičil, protože jsem jde na skateu, tím pádem jsem vlastně kompenzoval na vršek, nohy dostávaly bomby jakoby na skateu, že jo, každý den třeba 4 hodiny, 6 hodin jsem trénoval, že jo, to je jedno, to je vedlejší, prostě jsem to přejebal a cítil jsem jinou bolest, než na kterou jsem zvyklý, prostě klasicky z tréninku, svalovou bolest, prostě se šíleného tréninku. Je to taková spíš bolest šlachová, zase na jakoby vnitřní straně a v podkolení.
Říkám, ty vole, já jsem si asi urval, nebo ne urval, urval asi těžko, to byste slyšeli, to bych na tu nohu asi nedošlápl vůbec. Já jsem si asi tyho natrhl nebo natáhl hamstring, já neodejdu zase na lyžák, ty vole, jak minulý rok vlastně, den před odezdem jsem si zrtl kotník v memáčku, tak říkám, ty vole, to je vole karma, ne, jako říkám, pár dní zase do lyžáku, asi 13 dní a já si odejdu hamstring, já to zase nebudu moc jet. Říkám, ty jo, tak to ne, tak jsem s tím ležel vlastně, ledoval jsem to, učil jsem se na zkoušku, konečně jsem využil tady ty chladivý gely, co mám vlastně tohoto tašky Fitmarbex na jídlo, tak teď jsem to použil vlastně na chlazení jak lohtu, tak toho kolene a vůbec jsem na to nemohl pak ani došlápnout, ani tu nohu pokrčit, bylo to úplně v hajzlu, říkám si, to je v prdeli, ty vole, skončil jsem, co teď budu cvičit, ty vole, co teď jako mám cvičit, ruce mám v hajzlu, nohu mám v hajzlu, to budu jako skákat po jedný noze kardio, nebo co já budu dělat, ty vole, v té dietě teďka. Jo, takže nastala taková trošku krizička, i co týče jídla, vlastně já jsem si říkal, jo, mám tam prostě nějaký, i co týče regenerace právě tady těchto zranění, nějaký vyšší jako nárok energetický, tak jsem ten kalorický příjem jakoby nesnižoval, nechal jsem tak, jak to bylo, šlo to váhově, teď vám to řeknu přesně, byl tam nějaký svalový jakoby výkyv směrem nahoru, a já jsem začal na nějaký 97 kilech, to bylo měření, kdy to bylo 15. 16. jsem začal dietu, nejnižší hmotnost jsem měl 1.2. 92,8 kg, to už se mi vlastně od 26. 1. tahle váha držela, jo, 92,8 kg. Nicméně potom teda se to zvedlo na 93,4 a začalo to stoupat na 93,7 až do 4.2. A vlastně až do doby, než vlastně jsem začal dělat zase hitko, včera jsem byl běhat, tak vlastně to začalo stoupat. Jo, takže já jsem upravil lehce ten jídelníček, snížil jsem kalorický příjem, trošku se to zastavilo, díky bohu. A teď zase váhově dolů, jo, už mám zase dnešku mám váhu 92,9. Jo, takže takhle byla trošku menší krizička teďka, kterou jsem doufám díky bohu překonal. Jo, takový to nejtěžší, nejstresovější období asi za mnou. Takže to je vlastně vysvětlení, proč ten díl nebyl a proč je tady tohle chození v opokoji tak dlouhý. A vlastně teďka se mě čeká, tak je to ten lyžák, který budu taky dokumentovat a v sobotu mě čeká vlastně expo na Bersvaly. Jo, kde vlastně budu na stánku Aesthetics Fitness celou tu sobotu, myslím, jo, takže asi to budu všechno dokumentovat, asi to uvidíte v dalším videu, nevím, jestli tohle vydám, asi tohle vydám jako samostatný video, aby něco bylo vydanýho, než se stříhám z něco jiného. Pokusím se to jakoby natočit tu sobotu celou, nějak zdokumentovat a v neděli to se stříhat, ještě než odjedu na lyžák, vlastně v neděli večer už se odjíždí, takže to nějak tak. No a tréninky jsem nenatáčel, protože ten trénink byl víceméně hodně podobný té tréninkové jednotce, kterou jsem vydával posledně. Takže mi to připadalo celkem zbytečný. Jo? K ostatním věcem jsem se nedostal, teďka mám ještě na vršek rest. Trošku mě chytá jakoby koleno vnitřně, ale to je jedno, to dám dohromady. A vlastně začínám už zase cvičit zlehka nohy, zítra mám zase klienta v gymu, takže už s ním lehce odcvičím nohy. Možná ramena odcvičím, to si myslím, že je v pohodě, ale mě ty zadní, co týče kompenzace, protože já jsem fakt seděl furt u kompu, jak jsem se učil, nebo jsem psal i děláky, takže fakt jako bych se nadělil, kdyby to bylo zase z toho, že jo. Ono se tomu říká počítačový loket, jo, někdy. Těm rukám, takže trošku zapřemýšlím na tu ergonometrii, možná dokonce popřemýšlím na nějakou novou myší, tam je nějaký ten, jak se to jmenuje? To je nějaká myš, to mu se říká nějaký bal nebo tak něco. Ne, Powerball taková ta píčovina, jak s ním točíte v ruce. Nevím, prostě je to něco jiného než myš, ta ruka je o dost jakoby lepší více ergonomické poloze, když to takhle řekneme, lepší právě, šetrnější, když tak jako spoustu času trávíte u počítače, to stejný možná i po tu klávesnici by něco dalo, jo, no jde hlavně o to, že jsou tam ostrý hrany, jo, to prostě nedělá úplně dobrotu. Jo, takže to tak tomu. Tady vidíte, že mám nějaký výsledky změření, to vám ukážu, až udělám ten progres, protože zatím je to tak, že všichni mají plnou hubu keců. Jak seš tlustej, ty se zali, rozluš to zhubní. Ty vole, ale vy jste někteří úplně hloupí, nebo já nevím, já jsem v dietě, ty vole, 14 dní a očividně to dolů jde. A vy si chcete ještě naposledy kopnout, dokud jsem ještě vyžranej, nebo naposledy, já nevím. Není to asi poprvé ani naposledy, co takhle asi budu hubnout v životě. Jo, nevylučuju to, že zase někdy dám off-season a prostě nechám tělo zregenerovat, trošku vypustím ty tréninky, nebo to budu mít nějaký divočejší období. Ale chcete si prostě ještě kopnout, prostě jo, ty vás jsi vyžraný prase, vole. Tohle. A přitom, jako já už jsem v dietě, hubnu, mám režim, všechno, tak já nevím, připadá mi tady tohle celkem zbytečný, když jako to byl záměr, co nejvíce vyžrát.
Já jsem záměrně jedl každý večer vole medovník. S mým somatotypem endomorfa si myslím, že se mi to povedlo celkem jako bravurně zprasit. Jo, na to jsem dobrý, to je moje devíza. A teď jde o to během těch 3 měsíců co největší udělat progres a udělat co nejlepší formu. Jo, o to v tom projektu prostě jde. Jo, takže to byl jenom záměr a taktika, jak mít co největší progres. Nic víc to nehledejte. Jo, přidá mi to, nevím, třeba 3-4 kila mi to asi přidalo prostě tuku navíc. Jo, ten asi týdenní režim předtím, než jsem do toho vlítl. Jo, to zprasení. Je to jenom o taktice, o ničem jiným to není. Jo. Tuž tak tomu, jo. Ale jak už tam někdo psal, ty vole, kdo z vás ze svojí váhou dokáže to, co dokážu, já za tu chvíli, co to dělám. Já spoustu těch věcí dělám poprvé v životě a víceméně mám takový hodně všestranný rozhled a vidím, že nejsem jediný. Jo. Tyba, teďka jsem viděl video od Katky Kiptový, vlastně rozhovor s Pavlou Kladivovou. Perfektní video doporučuji, jeden z nejlepších rozhovorů, který jsem za poslední dobu slyšel. Fakt pecka, ty vole, překvapilo mě, jak to má jakoby Katka ani ne v té hlavě srovnaný. Já jsem viděl, že ona je taková sympatická a všechno tohle. A tohle, ale jako celkově ten její postoj teďka k tomu aktuálnímu cvičení, kulturistice a všechno. Úplně se v některých věcech prostě vidím, ztotožňuju. To stejný teďka jsem vlastně večer si pustil nějaký rozhovor u Jonáše Petříka. Teď se omlouvám, vzpomenu si na jméno toho frajera, když by si to zasloužil zmínit. Nepamatuju si to, učil jsem se hlavní nervy, bohužel. A říkám, těším se, až si to za chvíli pustím znova, podívám se na to ještě jednou pořádně, bez přeskakování, protože jsem ho včera v časové tísni a učil jsem to ještě asi do 1 do rána. Takže taky doporučuji. Jo, ty vole, fakt úplně se v tom vidím, všechno je to ohledně toho komplexního rozvoje. S těma lidma se tak ztotožňuju, že to ani není možný a dodává mi to právě motivaci v tom pokračovat, protože vím, že to dělá víc lidí a že to asi jako funguje, jo? Když jako vidím těch výsledky, jenom to prostě chce víc zmáknout, chce to víc času a opravdu se tomu poddat, jo? Prostě jde fakt už o to jenom jako dřít, makat a se trvat, jo? Kombinovat to, není to lehký, ale proto mě to baví, je to výzva a baví mě to, tohle mě baví na tom hrozně, jo? Takže a určitě takových lidí budou prostě stovky, tisíce v Česku, jo? To jako tak. Nic, pro tohle video je to asi všechno, už mě bolí rameno. Asi mi atrofovali ramenní svaly, tak už to nezvládnu udržet. Každopádně děkuji, že se podívali na vlastně moje kardio, který tady vykonávám právě v pokoji, kterým spaluju ten tuk, tohle je klíč k tomu, jak se dělá forma. Ne, kecem, tady dělám většinou hitka. Jestli chcete nějaký fakt dobrý hitko, který já dělám vlastně pravidelně od roku 2013, kdy jsem měl vlastně svoji nejlepší formu, který zrazu pravidelně, tak je Brutal Ladder na YouTube. Když jsem to teďka začal dělat, vlastně poprvé jsem to tam měl v režimu, tak jsem to ty vole na poprvé nedal. Jo, byl jsem úplně v prdeli. Dal jsem nějaký 2 ty kola a už jsem byl úplně v hajzlu vyřízený, všechno mě bolelo, neudýchal jsem to. Předčery jsem to jel znova. Musím říct, že už tam posun fakt velký. Když se týče ty fyzičky a všeho, už jako to zvládám trošku líp. Není to úplně, ale zvládám to. A když jsem byl úplně v nejlepší formě, v nejlepší kondici, tak jsem to zvládl 3x za sebou bez přestávky. Jo, ten 20-minutový workout. 3x po sobě přestávky. Zkuste si to schválně, jak na tom budete. Napište mi to do komentářů, zajímá mě to. Jo, je to pecka. Tak jo, s některýma z vás se uvidím v Praze na Naberstvali Expo. Těším se na vás, dojděte pokecat, vyfotit se. Já nevím co všechno. Rád vás uvidím, rád poznám nějaký své fanoušky, kteří mě sledujou. A to je k tomu asi tak všechno. Pokud by se chtěl nějaký deníčky, blablabla, osobní tréninky Brno, však už to znáte, dole v popisku máte všechny slavý kolem. Tak, hotovo. A v dalším videu teda klasickým sestříhaným se uvidíme. Čus! Dar. Darek Suňa z Brna.